budete se možná smát nebo divit, ale v podstatě ekonomové nemají úplně jasno v tom, co to jsou peníze. Každé peníze jsou bublina. Bublina je definice penězí. Množství peněz v peněžním systému není fixní, není konstantní. Úrokové sazby, nízké úrokové sazby, to je jenom pobídka k dalšímu zadlužení. Většinou finančné instituce jsou největšími donormi, co se týká politických stran, politických kandidátů. Banky by vlastně měly být tím nejsilnějším nástrojem, který má zastavit praní peněz. Bohužel to takhle nefunguje. To nemůže trvat věčně, toto. Používanie kryptomien si najjednoduchšie môžeme predstaviť, ako keby sme mali hotovosť, bankovky a mince a vedeli by sme ich zrolovať a poslať z internetu. To není jiná měna, ako ve smyslu další měna. To je jiný koncept, to je jiný systém. Toto je vlastne nástroj pre ľudí, ako sa osamostatniť, ako byť suverénny. Tím, že človek přijde do styku s Bitcoinem, tak sa v vozovkách je nucený dívat na věci trošku jiným způsobem, než je ve společnosti běžný. Lidi jsou hodně překvapení z toho, že si prostě koupí Bitcoin, nechají ho na burze, burzu vykradou a lidi potom z toho obvinují Bitcoin samotný. Běžná kryptoměna, když člověk nedělá nic, tak v podstatě anonymní není. Ta energetická náročnost je to, co platíme za to, že chceme mít neměnnost té historie. A vlastně je to poprvé jako v lidské historii, kdy máme něco, co je jako digitálně dost jako neměné. Stát má stále kontrolu nad fyzickým světem a bude mít kontrolu nad fyzickým světem ještě velmi dlouhou dobu, ale ztrácí kontrolu a myslím si, že do velké míry ji ztratí v tom virtuálním světě, díky anonymizačním technologiím, díky decentralizaci. Státy se nebudou chtít připravit o monopol, privilegium na vytváření peněz. Ta státní moc se k tomu staví tak, že my to teď nehodláme jako regulovat, víceméně čekáme, jestli přijde něco z Evropské unie. Nepomáhat, nechránit, neškodit, nevodit za ruku. Ano, Bitcoinem a kryptoměnou si myslím, že asi nepůjdeme řídit ekonomiku, ale to ať klidně zůstane v těch fiat penězích, ať se to tam klidně řídějí. Je to taková jako roztomilá pikantnost, jo? Hezká zvláštnost. Pošli tank, ty vole, do banky. OK, banka se lekne. Pošli tank do blockchainu. Kam?